Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním jednání zastupitelstva městské části Brno-Tuřany. Upozorňuji, že z jednání zasedání je pořizován audiovizuální záznam, který je živě přenášen na internetu. Z dnešního jednání je omluven pan Jakubec a paní Kolečková. Nacházíme se v technickém bodě. Jako zapisovatelku určuji paní Voldovou. Paní tajemnice se nám dovolenkuje v Thajsku, takže ji dneska zastupuje pan magistr Polák. Prosím návrhy na ověřovatele zápisu. Pokud žádné návrhy nejsou, tak já bych navrhnul pana Dvořáčka a paní Kostkovou, už tam tak jsou vedle sebe zrovna. Takže budeme prosím hlasovat o ověřovatelích zápisů. Kdo je prosím pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Tak, usnesení bylo přijato. Bod číslo 2. Námitky členů zastupitelstva k zápisu z předchozího zasedání. Pardon. Už jsem byl moc rychlej, zapomněli jsme schválit program. Tak, máte předložený program. Já bych měl jenom návrh stáhnout bod číslo 16, změna územního plánu, 44. soubor, kde byla žádost o revokaci usnesení. Tam je to vlastně jako Ekodvora ty pozemky. My jsme zjistili, že usnesení zasedání zastupitelstva města Brna konaného 6. září 2016 zastupitelstvo města Brna schválilo prověřit možnost změny funkčního využití plochy za účelem výstavby objektu k bydlení a zajištění dopravní obsluhy. My jsme původně měli zamítavý stanovisko, zastupitelstvo města Brna to otočilo a dalo souhlasné stanovisko k prověření, takže je nesmysl tady teďka nějakým způsobem revokovat své rozhodnutí, když už za velké zastupitelstvo rozhodlo o pořízení té změny. Jsou nějaké návrhy na doplnění programu? Není tomu tak, takže necháme hlasovat o stažení bodů. Ještě nehlasujte. 16. Tak, kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato a budeme hlasovat o programu jako celku, jak máte předložený. Bez bodu 16. Kdo je pro? Kdo je proti? Program byl souhlasen. Tak, teď tedy bod číslo 2, námitky členů zastupitelstva k zápisu z předchozího zasedání. Jsou nějaké námitky? Není tomu tak, jdeme k bodu číslo 3, kontrola plnění usnesení ze zasedání zastupitelstva. Z minulého zasedání zastupitelstva žádné úkoly nevyplynuly. Já tady jenom v tomhle bodě zmíním, kontrolní výbor v tom minulém jednání chtěl informace o těch protipovodňových opatřeních. My jsme poslali dopis na příslušné orgány žádostí o informaci, jak to je. Včera, shodou okolností včera došly nějaké informace, je to teda, já jsem to nečetl ještě, protože je to několikastránkový dokument, a mám tady kopii, vím, že to chtěl především pan Harašta, pokud budete chtít, dám vám to k dispozici, asi nemá cenu to tady teďka všechno číst. Samozřejmě pokud by chtěl někdo další, je to k nahlédnutí, není problém to dát k dispozici. Tak, informace o kontrolách provedených výbory zastupitelstva, poprosím. Dotazy k usnesení, vlastně jsme nějaký rychle. Dotazy k usnesením z jednání rady. Jsou nějaké dotazy k jednáním rady? Není tomu tak? Takže přijdeme k informacím o kontrolách provedených výbory zastupitelstva. Prosím předsedu finančního výboru, pana Meluzína. 12. schůze finančního výboru proběhla právě včera. Na programu bylo 8 bodů, zápis vidíte před sebou. Z těch jenom zkratkovitě projdu ty nejdůležitější věci. Nebyly shledány žádné nesrovnalosti v návrhu rozpočtu
2017 ani v hospodaření příspěvkových organizací za první 3 kvartály 2016. Taktéž byla členy výboru projita a překontrolována rozpočtová opatření, která nám byla dána k dispozici od období od minulého zastupitelstva poteď. Nejzajímavějším bodem bylo číslo 7, kdy pan inženýr Svoboda připravil analýzu rozpočtu městské části, kdy přičemž k dispozici byla data za roky 2014 až 2017. Pokud vás to bude zajímat, tak najdete i ty nejzajímavější údaje, které vypíchl, tak najdete právě v zápise, přičemž to hlavní očekáváme na příští schůzi, kdy pan inženýr Svoboda připraví analýzu investičních položek rozpočtu v časové řadě. To znamená, budeme se zabývat tím na jednotlivé investiční položky, jaký je tam vývoj právě od let 2014 až po 2017. Ale z těch dosavadních zjištění, která z analýzy vyplynuly, tak nebyly zhledány žádné nesrovnalosti nebo nějaké markantně podivné věci. Pokud budou dotazy, rád doplním. Děkuji. Pan Krátký, kontrolní výbor. Kontrolní výbor se sešel v pondělí 12.12. Na programu jednání byly 2 body, a to bylo seznámení se zprávou nebo s odpovědí na minulé usnesení ze strany městské části. A druhý bod, de facto úkol od kontrolního výboru zastupitelstva města Brna ohledně chybného zápisu z dubnového zastupitelstva. Kontrolní výbor se tímhle bude zabývat ve spolupráci s úřadem v měsíci lednu, tak aby jsme před dalším zastupitelstvem, před dalším zasedáním kontrolního výboru přijali usnesení a odpověděli kontrolnímu výboru zastupitelstva města Brna, jak bude dále postupováno, nebo jak se celá věc přihodila, jak asi byly stanoveny nějaké opatření, tak aby k tomu už nedošlo. To je všechno. Děkuji. Samozřejmě všichni vám budou k dispozici podle potřeby. Děkuji. Nějaké dotazy pro jednání výboru nejsou? Budeme pokračovat dál. Informace o jednáních starosty a místostarosty. Takže já bych s dovolením opět začal. Ten seznam je trošku kratší než obvykle, protože od 22. listopadu jsme byli 3 týdny v lázních. Takže já jenom z toho vypíchnu pár věcí. V pondělí 24. října bylo jednání u ochránce veřejných práv o řešení hlukové zátěže z malého motorového lítání. Ombudsman řešil celou záležitost, byla to jenom taková schůzka vstřícná. Řekl bych přímě, že všichni hrají trošku mrtvého brouka. Letiště za nic nemůže, řízení letového provozu za nic nemůže, nikdo za nic nemůže. Malý letadla porušují dopravní předpisy, lítají nízko nad zástavbou. Nicméně požádal jsem ředitele letiště pana Plačka, oni mají každého 4 roku nějaké jednání se všemi firmama, které tam sídlí na letišti, aby byl přítomen tomuto jednání. Požádali jsme ho, aby zkusili změnu organizace toho řízení toho provozu na letišti tak, aby letadla mohly lítat ze zadního prahu a nedostávaly se tak nízko na tu řany. Nicméně to jsou jenom takové dílčí věci. V současné době na to navazuje vlastně i ten úterý 8. listopadu. Měl jsem schůzku se starostkou Šlapanic, paní Trněnou, a budeme ladit společný postup, protože samozřejmě letiště je v katastru na Šlapanicích, takže budeme jednat společně s letištěm nějakým způsobem dál. A teď v tuhle chvíli jakoby nechci předjímat nějaké ty kroky, ale určitě to bude mít ještě další vývoj. Rozhodně se nechcem spokojit s tím výstupem, že nikdo za nic nemůže. 9. listopadu přístavba školy, proběhlo tady jednání s náměstkem primátora panem Hladíkem o financování rekonstrukce kuchyně a jídelny a přístavbě školy.
Výsledky těch jednání, které už jsou teda dlouhodobější, jsou takové, že se nám podařilo získat z úrovně magistrátu dotaci 9 milionů korun na rekonstrukci té kuchyně. Máme už vlastně téměř, dá se říct, hotový projekt na tu rekonstrukci, která by měla teda proběhnout o prázdninách s tím, že by škola měla být schopná nabídnout výběr více druhů jídel, jak je tomu dneska ve školách standardem. Mělo by tam dojít k celkové obměně technologií, takže by to vaření mělo být ekonomičtější, zdravější. Zároveň s tím se sveze i rekonstrukce vzduchotechniky, která je nezbytná, a vlastní přístavba 2 učeben bude financovaná z projektu z dotací z Evropské unie, takže to běží jakoby separátně. Takže si myslím, že tohle je docela úspěch. Potom pondělí 14. listopadu, ještě jsem přeskočil, 10. listopadu sportovní areál Tořany. Měl jsem, protože jsme nechali zpracovat samozřejmě tu studii, jak by ten sportovní areál mohl vypadat. Ještě jsem měl jednu schůzku se zástupcem majitelů pozemku, jestli doopravdy, protože ta studie prokázala, že jsme schopni se bez těch pozemků obejít, jestli si to doopravdy nerozmysleli, bohužel stále trvají na svém, takže veškerá jednání s majiteli jsou v tuhle chvíli ukončena. Tuším, že 5. ledna máme naplánovanou besedu s občany o nějakém vývoji dalším toho areálu. Pondělí 14. listopadu Komfort, informativní schůzka s předsedou představenstva o výstavbě u potoka. My jsme vlastně na začátku roku vytvořili nějakou pracovní skupinu, která došla k nějaké shodě s developerem. Myslím si, že to bylo nastolené docela dobře, nicméně jsme zjistili, že bytový odbor nechal propadnout územko. Vůbec to neřešili, nepožádali si o žádný prodloužení, nic, nechali to padnout. Snaží se teď hodit vinu na městskou část, což je pro nás neakceptovatelné, takže to ještě budeme řešit nějakým způsobem. Nicméně jednání Komfortu s městem probíhají dál. Mluvil jsem s panem Přichystalem i dneska, že se to snad nějakým způsobem pohnulo. Budu s ním mluvit v úterý, nemám žádné konkrétní informace, takže to bude nějakým způsobem pokračovat. A to je tak z mé strany ve stručnosti všechno. Jestli jsou dotazy k těm jednáním. Pan Chvátal? A dobrý. Schůzka s ombudsmanem, případně ta 3měsíční horizontu schůzka s letištěm ještě není stanovena. Takhle, ombudsman už s tím jakoby skončil. Z jejich pohledu se jedná o vyřízenou záležitost, oni to projednali, z jejich pohledu nezhledali žádná jakoby protiprávní skutek, protože... Termín schůzky na letišti, my máme v úterý, jsou pozvaní semka na kobereček majitele té stíhačky, která nám tady úspěšně lítá, takže budeme jednat a povedeme ještě další jednání, jak s paní Trněnou, tak s panem Plačkem, prostě nějakým způsobem dále. A ten termín nemám, ne, v tuhle chvíli jenom termín s těma majitelama té stíhačky. Paní Smutná? Já jsem se chtěla zeptat k té rekonstrukci kuchyně. 9 milionů je teda pouze na kuchyň a ta přístavba... Ta půjde zvlášť z evropských fondů. Ale pouze o těch prázdninách, to se stihne? Ne, ta přístavba se příští rok určitě nestihne, protože se to nestihne zúřadovat. S tou by se počítalo až 2018. Pokud nám to samozřejmě projde všechno přes ty evropské fondy. Takže o prázdninách by se mělo začít s tou... Kuchyní a jídelnou, ano. Je to rozdělený, ten projekt, a není možný tohle stihnout v obojí. Jakoby. Já jsem se chtěla zeptat na ten výběh pro psy a kanalizaci Dvorska na druhé straně. No, my chceme nějakým způsobem pořešit výběh pro psy vedle ekodvoru, protože majitelé psů často volí o tom, že by rádi měli ten výběh oplocený nějakým způsobem. Já jsem se trošku inspiroval výběhem pro psy, který udělali v Chomutově. Získal jsem si na to nějaké informace, měli jsme tady paní architektku, která se na tom podílela, kde to vypadá velice hezký, takže jsme se bavili o tom, jakým způsobem by to šlo pořešit i u nás. Takže zatím je to jenom v takových prvních počátečních jednáních. A kanalizace Dvorska, na té schůzce jsme byli dneska, tam se řešili prostě další nějaké dílčí problémy v rámci té projektové dokumentace. Postupuje to dál, víceméně už bychom měli mít souhlasné stanovisko schůzky pro to umístění kanalizace pod komunikací, ale vyskakují tam další nějaké dílčí problémy, které řešíme.
Zuzka dá kladný na tohle, jakoby, jo, ale řešíme tam s nima něco dalšího, ohledně té vrchní části Dvorsk, ohledně vsaků a svodu dešťových vod a podobně. Nicméně plánujeme, že už by se teda někdy v první čtvrtině roku udělala schůzka s občany Dvorsk, aby jsme je informovali o tom, jakým způsobem se to vyvíjí, jak to tam bude vypadat, co se tam chystá. Další dotazy k jednání starosty? Pokud tomu tak není, tak dám jméno panu starostovi slovo. Takže začal, možná pan starosta to nezmínil, po 40.10. jsme tady měli jednání ohledně obchvatu Tuřan s letištěm a s brněnskými komunikacemi. Nastal tam dost velký problém s kladným vyjádřením letiště, kde jim zasahuje úroveň obchvatu nebo výšková úroveň obchvatu do nějakých jejich křivek vzletových a odletových a příletových, takže je to na tom, že v současné době požadují, aby se ten obchvat asi o 1,30 m nebo 1,40 m zahloubil, aby náhodou, když by tam jel velký kamion, takže by mohli štrechnout ten kamion. Takže samozřejmě je čistě teoretická záležitost, ale tady toto zatím se bude řešit. Uvidíme, co nám povolí ještě územko třeba ustoupit o pár metrů dál, anebo teda vlastně potom ještě jednání s komunikacemi, jak to vlastně dopadne. Zatím to ještě bohužel definitivně dořešený není. Ještě bude schůzka s technickým ředitelem, komu budeme se o tom bavit, jaké jsou možnosti, nějaké možnosti trošku zapustit to je, vyřešilo se tam. Těch variant je víc, ještě budou prostě další jednání o tom, že ti skáču do řeči, omlouvám se, nicméně to pokračuje dál, tady tyhle jednání, pardon. Pořád. Další, co je, tak ještě, co pan starosta možná, hodně té rekonstrukce kuchyně a té nástavby, bude to probíhat tak, že opravdu v roce 2017 by měla proběhnout rekonstrukce té kuchyně, plus teda ta vzduchotechnika. Na to vlastně v podstatě už jsou v rozpočtu, který budeme schvalovat, převedené prostředky z města, takže my máme hotovou projektovou dokumentaci. Na začátkem ledna vybereme, protože to bude veřejná zakázka, tak začneme připravovat tuto veřejnou zakázku, vybereme někoho, kdo nám ji vlastně jakoby zorganizuje tu veřejnou zakázku a je to dost práce časově, aby to opravdu, abychom v květnu měli vybranou firmu, která by tady to prováděla. Uvidíme, jaký budou termíny, jestli se třeba skončí o 14 dnů dřív nebo v kuchyni, anebo to bude pokračovat do půlky září, nevíme, uvidíme, jak to bude. Já si myslím osobně, že by se to dalo zvládnout, protože největší položka je tam opravdu, co se týká technologií. Jo, takže když byla firma schopna zvládnout 2 patra rekonstrukci elektriky a měli to hotové za 6 týdnů na celé škole, tak si myslím, že tam opravdu dáme za 3 miliony vlastně to vybavení, takže opravdu těch stavebních prací, ne, že by tam bylo málo, ale zase tak moc jich tam nebude. Takže doufám, že to stihneme přes ty prázdniny. Zároveň během měsíce ledna se dokončuje se vlastně žádost o podání na dotaci z evropských fondů na tu nástavbu, takže to potom ještě půjde přes Radu města Brna a bude to žádat vlastně jako město Brno. Pokud by to bylo úspěšné, tak předpokládáme, že by se to realizovalo v roce 2018. Další 16. listopadu byli na odboru investičním, jsme projednávali investiční záměr na ulici Požárně a na Návsi. No to trošku na městě uslo, takže díky i paní inženýrce Kašpaříkové se to podařilo znovu nějak rozpohybovat s tím, aby vlastně ten záměr se posunul někde do té formy minimální zpracování projektu a realizace. Další jednání budou na začátku roku. Jinak jste si tady všimli, tak probíhá nám rekonstrukce dvora radnice. Zatím si myslím, že to úspěšně pokračuje, teď už nás nic nepřekvapuje, opravdu byly tady netušené skvosty jako ve formě zasypaných sklepů a takové záležitosti, jo, takže to se dalo předpokládat, věděli jsme o tom, ale přece jenom teď už, když už se naváží se vlastně ten kufor, tak už máme všechno vychytaný a mělo by to teda proběhnout
v jarních měsících, jak se bude moct dláždit, tak se začne dláždit a myslím, že by to mohlo být do konce března nebo dubna hotový. Skončila taky rekonstrukce mateřské školy u Lípy Svobody, hotová je i zahrada. Myslím si, že kdo se tam ještě nebyl, že to stojí za to, že ty děti jsou tam, vypadají, že jsou spokojení. Měl jsem tady do okolností předevčírem návštěvu z mateřské školky u Lípy Svobody, kdy přišli tady na radnici. Když jsme se zeptali dětí, jaká je ta zahrada, tak řekli, že je suprová, takže myslím, že to bylo největší ocenění od těch dětí. Ale to je jenom tak 24. listopadu jednání na projektové kanceláři Ossendorf. Jihomoravský kraj zadal takzvanou bezpečnostní inspekci křižovatky Hanácká, Špírková, Pratecká, kde vlastně pojmenovali veškeré závady, přednosti a zápory této křižovatky s možnými řešeními. Přišlo to definitivní varianta, to bylo v pracovní verzi, definitivní varianta přišla v pondělí tady na úřad, takže jsou tam určité možnosti řešení i nějaký ty kruhové objezdy, že by tam možná vyšel, ale je to na dalších jednání, na dalších projektech. Potom to v podstatě už jako probíhaly tady ty kontrolní dny. Měli jsme tady výběrové řízení na pracovníci sociálního odboru. Nevím, kdo chce, jestli ještě něco by vás zajímalo, tak jsem schopen zodpovědět. Děkuji. Já jsem se chtěla doptat jenom u toho letiště, tam dál nesouhlas to UCL nebo letiště? Letiště kvůli certifikaci, že to nemůžu. To je to, jak teďka likvidují ty zahrady všude. No, nicméně, jestli byste mě to stanovisko mohli poslat. No, tam není žádný nový, jakoby nesouhlasný. Já jsem pochopila, že písemný nějaký. Nebo jako z toho, co říkal pan Dorazil, jsem pochopila teďka, že je to písemné. Ne, my jsme měli zkusku s letištěm, dojel technický ředitel pan Keller z Bekomu a oni řekli, že žádný jakoby souhlas, že se víceméně nic nezměnilo oproti tomu původnímu stavu, takže stejně žádný souhlasný stanovisko dát nemůžou. Já jsem volal na... Ale to souhlasné stanovisko v té původní projektové dokumentaci bylo, jestli se nebylo. Možná paní inženýrka Golová mě doplní, jakoby, co mám ty stanoviska z toho roku 2013-14, když se dělala vlastně prodloužení platnosti té durky, tak tam bylo jakoby souhlasné stanovisko, ale podmiňující, jakože něco je potřeba tam udělat. Tak. Takový, jakoby, řekla skoro nic neříkající a umožňující do toho stavebka dávat další podmínky, takže teďka, co to bylo, tak to nebylo jakoby od UCL, Nebylo, ne. Jenom letiště, my a Keller. Jo, já jsem pochopila, že jakoby fyzický papír. Ještě ty jednání povedeme dál. Já jsem si zjišťoval nějaké informace v Praze na UCL. Některé věci by asi úplně neřešili, ale tam to je někde, myslím, 1,30 m nebo kolik, takže budeme o tom jednat dál. Že to lízá jakoby hranici toho ochranného pásma, kde ty letadla už se jako nepohybují. Tam, kde je to v té zóně, tak je to... Samo letiště řeklo, že ví, že tahle situace nikdy nemůže nastat, bohužel prostě... Tak jsem chtěla poprosit, jestli byste mi mohli poslat situačku jakoby toho dvora té radnice, jako jak to bude vypadat, jestli máte z toho projektu. A ještě já myslím, že vizualizace není, že jenom jakoby... Vizualizace není, půdorysně jsou tam varianty na skládání těch stánků, pódia a podobně, jakoby rozmístění. Jako poprosit, poslat. Pak jsem chtěla poděkovat za ty stromy právě u té školky o Lípy Svobody, za tu lípu jsem chtěla poděkovat, že se to podařilo vyřešit. A ještě jednu věc jsem tam měla, jestli byste mi mohli poslat i ty návrhy na řešení té křižovatky. Já totiž vím, ono se to tak jako seběhlo, nebo víte o tom, že VUTčko si tu křižovatku samo, jeden student vzal jakoby bakalářku. A mám teďka informaci o tom, že ta křižovatka je už tady tak jako vyhlášená
že je předmětem hromady různých studií, tak jsem si říkala, že zatím všichni... vím o jednom, tak a teďka si z hlavy nemůžu vzpomenout kdo, ale někdo to ještě jako zpracovává mimo rámec, dělali tam měření a tak, takže by bylo fajn, možná kdyby snažím se na ty lidi zkontaktovat, že bych získala i ty data od těch dalších subjektů. Dotazy k jednáním místo starosty, tohle ještě můžeme nechat do bodu různé, ještě tak. Paní Kostková? Zeptám se 13.12. jednání kácení stromů na ulici Myslivecké. To bylo bylo na té křižovatce s Prateckou, tam jsou nějaký s Dvoreckou, tam jsou nějaké smrky a nějaká borovice, které už jsou tam, které nazdvihávají chodník, byla tam petice občanů, no to by se tam vlastně jakoby částečně vykácelo, takže tam bylo asi 5 stromů a jeden strom byl vlastně před paní Šnajdrovou na Hanácké, ten smrk, který usychá. O těch stromech vím, jenom se ptám, kolik toho zůstane, nebo jestli to vezmou šmahem. Ne, tam bude, tam 5 stromů na té křižovatce, to je Myslivecká Dvorecká a jeden strom na té Hanácké. A řeší to komunikace? No, tak řešíme to v podstatě komunikaci a potom jako městská část, protože jako náhradní výsadbu jsme se řekli, že vlastně my uděláme náhradní výsadbu za to. Takže to brněnské komunikace přiznali, že, nebo tvrdí, a mají asi pravdu, že oni to tam nevysázeli taky, takže to jsou opravdu lidová tvořivost lidí, kteří to tam před x roky vysázeli, takže a teď jim to vadí. Ale vzhledem k tomu, že tady chceme, tak jsme v nějakém časovém horizontu asi 3 let, že vlastně provedeme náhradní výsadbu podle finanční možnosti městské části. Pan Hrašta? Já se říkám o 2 věci. Ten úcel a to letiště se teďka probudilo z hlediska toho obchvatu. Oni se nevyjadřovali k obchvatu? Vyjadřovali, jak to říká paní Galová, že to vyjádření bylo takový neurčitý, ale protože samozřejmě ten obchvat se teďka rozjíždí nějakým způsobem a víme, že ten problém tam je, tak zjišťujeme možnosti toho řešení, jakým způsobem pokračovat dál. To mě dost překvapuje, že v podstatě ty podmínky si měli dát v rámci projednávání pozemků. Obchvat máme od roku 2006 a jsme v roce 2016, legislativa se mění, zřejmě i pro letiště, oni mají ten problém v rámci nějaké evropské certifikace. Aby mohli udržet vlastně to, jako aby byl certifikovaný jako to letiště, tak oni teď požadují zahloubení toho obchvatu a když se to vezme de facto, tak ten obchvat je, řekněme, dál od letiště, tam se potom udělá takový oblouček, než je současný obchvat. A současný stav jim nemůže vadit, ale ten nový, když se to posune ještě o 3 metry, řekněme, do pole, to už jim vadí, protože to už je podle současných norm. Samotný zahloubení obchvatu by asi problém nebyl. Problém jsou spodní vody samozřejmě, které jsou tam vysoko a muselo by se to nějakým způsobem přečerpávat. Proto budou probíhat další jednání ještě tady o tom, co s tím. Ještě? Pan Krátký? Pardon? Možná je to moje chyba, ale z hlediska té úpravy nádvoří, já nevím, že by to teda nějakým způsobem proběhlo v stavební komisi. Tady toto. Já teda o tom vůbec nejsou informovaný, protože já bych třeba ne dneska, abych nezdržoval, tak jestli byste mi mohli poslat nějaký materiál, jak to nádvoří bylo. Tak jak paní Kašpaříková chtěla. Můžeme, jasně. No, já mu to můžu popsat, ono to není zase nic tak složitýho, tam jsou víceméně ty betonové pásy teďka, v kterých bude zeleň, tam, kde jsou ty 3 stromy vlevo, ten velký strom a vpravo stromy, jinak zbytek bude štípaná dlažba, aby jsme měli prostě prostor, který umožňuje různou variabilitu pro různé koncerty, vystoupení a podobně. Takže zbytek bude prostě čistá plocha. Já mě šlo o jednu věc, že prostě jsme probírali na kontrolním výboru, nebo respektive jsme si všimli v zápise, že se jedná o přemístění nějakých herních prvků. Můj dojem je teda, když tady nějaké ty akce jsou, třeba Tořanský zelí, tak když ty děcka... Ne, herní prvky tady zůstanou všechny. Když ty děcka tam měli teda nějakým způsobem tu zábavu, tak se tam uklidili a jako... Kromě toho pingpongového stolu, který tady stejně byl nefunkční, tak ty herní prvky, tak jak jsou tady, zůstanou. Tam šlo o přemístění do jiné polohy toho hradu. Jakoby.
To jsme ani nechtěli žádným způsobem rušit, protože samozřejmě... Je to škoda, využívá to i škola. Ano, to tam zůstává. Dobrá, děkuji. Pan Krátký? Já jsem se paní Kostová mě taky zebrala, ne že by slovo, ale ten podnět ohledně těch stromů na té Myslivecké. Asi by to chtělo do budoucna víc apelovat na spoluobčany, abyste ji netvořili lidovou tvořivost, ani si to vysadí, pak se jim to přestane líbit a městská část to má sanovat, že jo? Takže pokud to, tak nech si výsadbu asi zaplatí ze svého náhradní, ne? Co? Těžko určíme, kdo to vysadil, že jo? To tam zůstane. Ten člověk už nežije. Tam jde o to, že to zvedá chodník a že už tam byl úraz nějaký. No, tady lípy taky zvedá chodník a dolů nejdou, že jo? Dobře, děkuji. Ještě bych měl jeden k tomu letišti. Protože jsme byli u toho, když to územko bylo na hraně, tak samozřejmě po jednání s letištěm to vyjádření bylo takové, jaké je, neslané a nemastné, tak aby, jak řekla paní inženýrka, to mohlo běžet dál a nezastavili jsme se a neskončilo to tím v uvozovkách a nebyli jsme zase v bodě 0. Takže potom bych možná viděl, jak se teďka do lesa volá, tak se z lesa ozývá. No, tak, jestli takhle se letiště nezačalo chovat, že? Já bych neřekl, že se v tuhle chvíli letiště chová jakoby nějak nepřátelsky, to určitě ne. Já myslím, že to je z obou stran, jakoby se na to nějak řešit, ale je to na dalších jednáních. Já bych v tuhle chvíli nechtěl předbíhat. Paní Kostková? Jenom ještě bych poznamenala, na Myslivecké se vyměnili majitelé od těch... Já bych jenom, jestli tyhle věci máte do bodu různé, jestli jsme v bodě jednání starosty a místostarosty, tak jestli nejsou dotazy k těm jednáním, tak to opustíme a pojďme se k těm věcem. To velice stručně. Já vysvětluji, že se tam změnili majitelé, někteří zemřeli. Když ty stromy byly 10 let, 20 let únosné, tak to bylo hezký, protože od města jsme nějakou pomoc nemohli čekat, nějaké výsadby. Teď se doba změnila, takže bych to tak neodsuzovala, tuto lidovou tvořivost. A co se týká toho nádvoří, tak promiňte mi to škaredé slovo, ale kdo jsou pamětníci, tak mě to trošku připomíná Buzerplac. Při minulém vedení radnice se přišlo o obrovský smrt, který byl úplně zdravý. To bohužel jsme nezachránili. Vím, že ty zpevněné plochy potřebujeme, ale nejsem z toho nadšená. To nadšení teprve přijde, já se s tím jistý. Tak, pan Kirchner. Já se chci zeptat opět k tomu bodu 113.12. na tu lidovou tvořivost stromů Hanácká, Myslivecká. Zde se to týká i ulice Střížová, protože my jsme taky použili, a já se to přiznávám, lidovou tvořivost. Ano, vy jste tím vyhlášení. Ano, ale my se taky dostaráme, my taky prořezáváme, takže se tam prostě pro chodníku dá pěkně projít a lidi jsou docela rádi, že tam schovají posty. Ano, u vás určitě vyniká nebude těžké. Kdyby problém, tak samozřejmě pořešíme, jo? Ale až to začne zvedat kořeny, my určíme náhradně výsadbu. Tak, jestli nejsou ještě dotazy k jednání starosty a místostarosty, jsou to věci, ke kterým se může vracet v bodu různé, tak já bych tenhle bod ukončil. Nacházíme se v bodě 7, návrhy a podnětů občanů. Vidím tady jenom jednou. Simon má nějaké dotazy, připomínky? Nemá, takže budeme pokračovat dál. Bod číslo 8, harmonogram zasedání zastupitelstva městské části Bonotuřany. Máte předložený návrh na harmonogram zasedání, já to jenom přečtu. Zasedání 23. února, 27. dubna, 22. června, 7. září, 19. října a 14. prosince. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Jsou dotazy, připomínky, návrhy nějaké? Prosím, klid tam vlevo. Jsou dotazy, připomínky? Mám pocit, že pan Hraška mačká, nebo se mi to jenom zdá? Ne. Já jsem měl pocit, že už se chystáte hlasovat. Dobře. Takže zastupitelstvo městské části Bonotuřany schvaluje harmonogram svých zasedání v roce 2017, který tvoří přílohu usnesení. Budeme hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod číslo 9, návrh rozpočtového opatření číslo 16/2016.
Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Dotazy, připomínky. Pokud tomu tak není, tak budeme hlasovat. Zastupitelstvo městské části Brno Tuřany schvaluje rozpočtové opatření číslo 16/2016, které tvoří přílohu usnesení. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod číslo 10, návrh rozpočtu na rok 2017. Máte předložený návrh rozpočtu městské části na rok 2017. Otevírám rozpravu k bodu, dotazy, připomínky. Pan Kirchner. Já bych poprosil, aby vzhledem k tomu, že to je skutečně hodně strohý rozpočet, samozřejmě rozumím tomu, chtěl by to jenom, apeloval jsem už na nějaké schůzce předtím, aby se vyčlenilo docela dost peněz na projekci a na studie cyklostezek tady v městské části, protože ještě dopravní komise, která fungovala před pár měsíci, tak jsme dávali podněty radě, aby se to už řešilo. Je potřeba skutečně, dokud ty peníze na to nějakých jsou, aby se začalo rychle projektovat, aby se následně dalo realizovat. Jo. Zatím jsem nezaznamenal, že by se nějaké studie nebo nějaké projekční věci řešily, takže tady bych chtěl, možná jsem do toho bodu nepatří, ale apelovat na to, aby se na to myslelo v této věci. Děkuji. Někdo další do diskuze? Není tomu tak? Takže budeme hlasovat o návrhu rozpočtu. Zastupitelstvo městské části Brno Tuřany schvaluje rozpočet městské části Brno Tuřany na rok 2017 uvedených příloze usnesení a pověřuje Radu městské části Brno Tuřany zpracováním rozpisu schváleného rozpočtu dle vyhlášky o rozpočtové skladbě. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod číslo 11. Pravidla pro rozpočtová opatření vyhrazená Radě městské části pro rok 2017. Dotazy, připomínky k tomuto bodu? Pokud tomu tak není, návrh usnesení zastupitelstva městské části Brno Tuřany schvaluje pravidla pro rozpočtová opatření vyhrazená Radě městské části pro rok 2017 uvedená v příloze usnesení. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod číslo 12. Program provozu subjektů podporujících tělovýchovné a sportovní aktivity. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Dotazy, připomínky. Pan Krátký. Já bych měl jenom jednu připomínku nebo návrh pro změnu. Že lhůta pro rozhodnutí žádosti, jestli by se nedala zvládnout do dubna, bychom to mohli projednat na tom 27.4. na dubnovém zastupitelstvu. Podle mého soudu těch žádostí asi nebude tolik, aby se za ty 2 měsíce nedali zpracovat, vyhodnotit a ty peníze prostě rozpustit a předat těm spolkům. Samozřejmě máme předpoklad, že by se to prohnalo dubnovým zastupitelstvem, ale ten termín jsme tam nechali jako rezervu, že kdyby náhodou někdo, tak je ještě možnost to prohnat červnovým. Teď nevím, co kdyby náhodou něco, když lhůta pro podání žádosti je do 28.2. Prosím? Že lhůta pro podání žádosti je do 28.2. Takže tím pádem jsou tam 2 měsíce na projednání v komisi, v radě a následně zastupitelstvu. Jenom dodal tady k tomuto, jsme o tom uvažovali, jestli do toho dubna nebo do toho červnového zasedání zastupitelstva, vzhledem k tomu, že ty dotace bychom chtěli dát a kdyby se třeba objevilo něco, kdybychom potřebovali ještě doplnit od těch dotyčných organizací, tak jsme to nechali opravdu jenom z důvodu takových opatrných do toho června, ale počítáme s tím, že opravdu se to bude schvalovat to dubnové zasedání zastupitelstva. Dobře. Tak tomu možná doplním, jestli můžu. Ono se totiž minule stalo tím, že vlastně ten program je relativně nový, nebo teď to bude druhý rok, tak minulý rok se nám opravdu stalo, že jsme museli v podstatě všechny subjekty úkol vlastně nějakým doplněním. Takže, ale jak říkám, že jsme se o tom opravdu bavili, že do toho dubnového už to mělo na 99,9% stihnout, pokud nebude problém s některým z těch spolků, že by
některé informace nedodával nebo nedej bože zatajoval třeba. Tak, další dotazy. Pokud tomu tak není, budeme hlasovat návrh usnesení Zastupitelstva městské části Brno-Tuřany. Schvaluje program provozu subjektů podporujících tělovýchovné a sportovní aktivity, jehož text tvoří přílohu tohoto usnesení. Budeme hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Hanuši? Já si myslím, že to nějak. Usnesení bylo přijato. 13. Obecně závazná vyhláška statutárního města Brna, kterou se stanoví obvody mateřských škol. A osobně považuji to poměrně nešťastné stanovovat spárové oblasti pro mateřské školy, protože se nám to tady takovým způsobem prolíná. Nicméně nás k tomu nutí novela školského zákona. Když to neuděláme my, tak to dělají za nás. My jsme samozřejmě ředitelky se k tomu nějakým způsobem vyjádřili, nepovažuji to za, já osobně teda za rozumný, ale nedělám s tím nic. Jsou dotazy, připomínky? Pokud tak není, budeme nás pan Krátký. Že se zeptám, že s tím teda nejde vůbec nic dělat, že bychom to třeba udělali šalamounsky, že bychom všechny ulice napsali pod všechny 3 školky. Protože jak jsme se o tom bavili na kontrolním výboru, tak samozřejmě, že teďka mají zpracovaný nějaký demografický vývoj, nebo kde ty děti jsou teďka, ale samozřejmě vývoj bude možná jiný. Tak mě zajímalo, jestli se když se stanoví ty spádové obvody u těch mateřských školek, tak jestli to bude mít vliv na bodové hodnocení v rámci toho elektronického přihlašování. Tady se jedná v tuhle chvíli o ty páťáky. Ale ono to asi bude postupovat každý rok níž a níž. 5letý. Jako 5letý. Páťáky, 5letý, pardon, omlouvám se, 5letý. Jako o to povinnou... V tuhle chvíli, ano, v tuhle chvíli se jedná pouze o 5letý, ale myslím si, že to bude postupovat, nebo měli jsme tu informaci na svém starostu, že to bude postupovat níž a níž. No. Ale jak říkám, je to celý přijde jako nesmysl, jak bude v praxi vypadat, když ta školka bude plná, tak stejně bude muset vzít druhá, i když tam nebude mít spárovou oblast. No. Je to... Já mám pocit, že něco na ministerstvu vymysleli a nedomysleli trošku. Pan Hrašta? Já jsem se právě chtěl zeptat, co vy jste nakousl, že v podstatě to tady znamená, že třeba by to mohlo znamenat likvidaci mateřské školy Verbonská, protože tam třeba to nenaplní, rozumíte, a třeba někteří lidi rádi třeba stužáno, tak mají začít tu mateřskou školu Verbonská. Takže předpokládám, že se bude postupovat rozumně, že když bude naplněná ženská škola, takže využijeme prostě spádová, nespádová ulice, tak využijeme jako tady toto, že budeme postupovat normálně, logicky a rozumně. Protože nás to nebude zavazovat, že nesmíme. Pan dorazil? A jenom panu Hraštovi, tady v podstatě, když se podíváte, tak pod Mošeho Lásecká jsou i ty Dvorská, že to patří vlastně jakoby pod jednu školku, patří ty 2 budovy. Tak jak je to vlastně, že jedna ředitelka, takže opravdu jo, ta Holásecká, jsou tam gro těch ulic tady vlastně v Tuřanech a tomu Vručková východní výsluní Zapletavova, jo, takže... No uvidíme, co to v praxi přinese. Jestli tam nemělo by právo veta třeba městské části, že si může rozhodnout, jo? Je to na základě novelizace zákona. Je to na základě novelizace zákona, jo, takže bohužel my asi nebudeme moc vetovat školský zákon. No. To bohužel ne. Se něco nepovedlo. No, tak nicméně ty spárové oblasti stejně chodí každý rok, takže možná třeba bude možnost to ještě korigovat nějakým způsobem. Ještě dotazy nějaký další připomínky? Když to nebude fungovat, tak samozřejmě určitě budeme dávat nějaké podněty nebo něco, aby se to napravilo. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Brno-Tuřany souhlasí s předloženým návrhem obecně závazné vyhlášky statutárního města Brna, kterou se stanoví spádové obvody mateřských škol a doporučuje zastupitelstvo statutárního města Brna návrh schválit. Kdo je pro?
Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod číslo 14, obecně závazná vyhláška statutárního města Brna, kterou se stanoví spádové obvody základních škol. Tam se víceméně nic nemění, tam to zůstává stejný. Školu máme jednu, takže tam asi není co řešit. Takže já bych návrh usnesení Zastupitelstvo městské části Brno Tuřany souhlasí s předloženým návrhem obecně závazné vyhlášky statutárního města Brna, kterou se stanoví spádové obvody základních škol a doporučuje zastupitelstvu města Brna návrh schválit. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod číslo 16. Takže teďka bod posunutě vlastně bod číslo 16 změna. A 15, to je, já jsem si, že začátek je stejný. Obecně závazná vyhláška města Brna o pravidlech pro pohyb psů. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Paní Kašpaříková. Bych chtěla dát asi určitě protinávrh. Tam v té věci té povinnosti zajistit, aby byl pes vybaven evidenční známkou. Já jsem byla oslovena starosty některých jiných městských částí a ohledně začali jsme se o tom bavit, že to vnímají jakoby problém i z hlediska toho, když mnohdy i jakoby nechtěně se někomu zatoulá pes, tak je žádoucí, aby ty psy byly prostě tou známkou vybavení, protože i strážníkům se bude, nebo mnohem lépe identifikuje vlastně, komu ten pes patří. Takže se mnohdy takhle jako zabrání tomu, aby byl pes odvezen do útulku, po případě vlastně se tím snižují náklady, nebo nevznikají náklady těch majitelů vlastně na ty odchyty a vůbec na ty očkování a podobně. Takže mám jako informace o tom, že i policie je celkem jakoby nešťastná z tohohle. Zjišťovala jsem, proč je důvod jakoby tohle měnit. Víceméně nikdo nechápe proč, jakože zákonný důvod k tomu není, ale že prostě z odboru vnitřních věcí, když přišel tenhle dopis, tak prostě ani oni nebyli schopni jakoby vysvětlit, proč to tak je. Takže já bych dala protinávrh, že bychom, já si myslím, že z ostatní části nikdo nemá problém ohledně ty kanisterapeutické činnosti a podobně. Takže jedině tady v tomhle případě toho, že není potřeba vybavovat si evidenční známkou, bych dala, že zastupitelstvo městské části nesouhlasí s úpravou obecně závazné vyhlášky statutárního města Brna o pravidlech pro pohyb psů, a to konkrétně ve věci vypuštění povinnosti zajistit, aby byl pes vybaven evidenční známkou, a zastupitelstvo městské části Brno Tuřany souhlasí s návrhem zbylých úprav obecně závazné vyhlášky statutárního města Brna o pravidlech pro pohyb psů. Já jsem to konzultovala vlastně i tady s paní Rosenbergovou z našeho úřadu a ona se taky domnívá, že je lepší ty evidenční známky vydávat. Říkala, že stejně je má jakoby nakoupené, takže by se stejně je dál jakoby dávala, ale vlastně nebyla by to povinnost, takže bychom nedonutili ty lidi přijít a vlastně ani zaplatit vlastně ten poplatek za ty psy. Takže to dávám písemně. Já když to shrnu, takže trváme na tom, aby psi byli vybaveni známkou. Oproti návrhu, který máte na stole. Jako z mého pohledu, řeknu jenom zkušenost, můj pes známku ztratil během 2 dnů, samozřejmě, takže já si myslím, že by město spíš mělo uvažovat o čipování a podobně. Ale nicméně... Bylo mě ještě řečeno, že město vymýšlí údajně nějaké další návrhy. Já jsem říkala, tak fajn, tak ať se přijde s tím v době, kdy bude nějaký nový jako návrh a pak se to zruší, a ne, že se to zruší. A pak údajně už v historii bylo snad půlroční období, kdy ti psi nemuseli dostávat evidenční známku, takže vznikaly z toho strašné chaosy, že prostě bylo, nebylo. A ohledně právě toho čipování tam bývá problém, že ty lidi takhle tu známku dostanou zdarma, zaplatí za psa, ale známku mají zdarma, a to čipování stojí prostě zatím velké množství peněz relativně pro ty lidi. Takže tak, jako když by nemusel, ale jako je potřeba asi to přijít s tím jako v době, kdy prostě ty čipy nebo na to myslet. Takhle je to, že se to vypouští a čipy se tam nedávají, takže vlastně s tím jako problém, který neřeší, a řekla bych, že je to spíš opatření, který jde na vrub jako nešťastný těm majitelům. Takže je tady protinávrh, když to shrnu, je tady protinávrh, aby jsme trvali na tom, aby psi byli vybaveni známkou. Paní Kostková? Naprosto souhlasím s Hankou, protože když nějaký pes třeba, nedej bože, nějaké dítě pokouše, nevíte, zda je očkované,
za zvířem, nebo jestli je nějaký nemocný a rychleji se dohledá, takže je to dobrý nápad. Já osobně si myslím, že to není nic proti ničemu trvat na tom, aby měli známku. Jsou další dotazy, připomínky? Pokud tomu tak není, takže přejdeme k hlasování o protinávrhu. Já ho asi znovu číst nebudu, paní Kašpaříková ho načetla tady, myslím si, že to bylo srozumitelný. Takže kdo je prosím pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Tak, bod číslo 16. Přeskakujeme teda a bude teď změna územního plánu. Změna územního plánu města Brna. Parcelní čísla 1231/1 tak dále v KO Brněnské Ivanovice, jak to máte předloženo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, dotazy, připomínky. Paní Kašpaříková? Já jsem se chtěla jenom ujistit, protože minule jsme to stahovali právě, protože v té žádosti je uvedeno vlastně, že se z toho má stát jakoby stavební a vznášeli jsme obavy, že když by se rozšiřovala železnice, že by byl s tím jako problém, ale jestli teda městská část, jako že by vlastníci, pokud by si tady z těch chatek udělali prostě rodinné domy a rozšiřovala by se železnice, by to byl takový problém z hlediska toho, že by to mohli blokovat, to rozšíření té železnice, ale jestli jsem pochopila dobře, tak teda budeme schvalovat, že se převádí na plochu ZPP z objekty pro rodinnou rekreaci, nikoliv jakoby stavební, byť v té žádosti. No ono je totiž v té žádosti jakoby napsaný, které jsou zapsané jako stavební půda, která není svázána zákony o dalším vybudování staveb nebo využití s ohledem na přilehlé stavby, ať už původní nebo nově vystavené. Takže ono to zavání tím, jakože Pan Hrašta? Myslím si, že obava ohledně rozšiřování železnice jako je zbytečná, že stejně pokud tam bude vznikat něco nového, tak to stejně SŽDC bude vyvažovat a drážní úřad. Takže ta rezerva tam všechno zůstane, i když tam bude vznikat něco nového. Takže si myslím, že to rozhodně ne. Děkuji. Někdo další do diskuze? Pokud ne, budeme hlasovat. Zastupitelstvo městské části Brno Tuřany souhlasí se změnou územního plánu města Brna v katastrálním území Brněnské Ivanovice z plochy ZPF na plochu ZPF s objekty pro rodinnou rekreaci. Kdo je prosím pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijaté. Dneska všichni spíchají na biatlon. Co? Tak, prodej pozemku parcelní číslo 137 a 142/2 v KU Holásky. To je věc, kterou jsme tady jednou měli, protože to bylo jakýsi zmatečný, tak se s tím neodsouhlasilo, protože SŽDC zastupovala nějaká firma, bylo tak nešťastně napsaný. Takže je to tady znovu, tentokrát žádá už teda SŽDC, tak jak by to správně mělo být. Dotazy, připomínky k tomuto bodu? Paní Kašpaříková. Já jsem tam měla, že bych chtěla, aby v té situaci bylo vyznačený, jako o kterou část toho pozemku se jedná. Protože se domnívám, že je to sice v žádosti napsaný, že chtějí jenom část pozemku 30 metrů čtverečních a 70 metrů čtverečních, ale není tam, máme doplněk, nemáme doplněk materiálu, ale není tam zaznačeno vlastně, jako kterou část toho pozemku chtějí. A myslím si, že bychom měli vědět už jako v této fázi, kdy o tom hlasujeme, že souhlasíme s prodejem částí pozemků, tak kterými částmi, by to mělo být v té mapě zaznačeno. Obecně s tím nemám problém pro to hlasovat, ale prostě přijde mně, že jako byť se pak geometrák udělá později, ale přijde mně aspoň jako orientačně vědět, jako o které části
těch pozemků hlasujeme. Pan dorazil? Právě, když jsme to měli na radě, tak jsme tam dali vlastně návrh toho usnesení, že zastupitelstvo souhlasí s prodejem části pozemku a za účelem vybudování nového rolevého domku na pozemku 137 a pro zřízení příjezdové cesty na pozemku tom a tom. Jo? Takže tím je to jasný, že na nic jiného to nebude použito. Samozřejmě to bude součástí územního a stavebního řízení, takže za jiným účelem to nesouhlasíme, zastupitelstvo souhlasí akorát tady s těmato dvěma účely. Navíc teda samozřejmě v tom návrhu je, že po schválení územního souhlasu necháme zpracovat geometrický plán a zábor potřebných částí pozemku a podáme novou žádost na odkup potřebných pozemků, takže se to tady objeví ještě jednou. V té konkrétní podobě už samozřejmě o kterou část se bude jednat. Takže tady na zastupitelstvu se to ještě objeví. Já si myslím, že v téhle podobě s tím nevidíme. Takže pokud nejsou dotazy, návrh usnesení zastupitelstva městské části Brno-Tuřany souhlasí s prodejem části pozemku parcelní číslo 137 a 142/2 v KU Hlásky za účelem vybudování nového reliéfového domku na pozemku parcelní číslo 137 v KU Hlásky a zřízení příjezdové cesty na pozemku parcelní číslo 142/2 v KU Hlásky, a to společnosti Správa železniční dopravní cesty státní organizace. Kdo je prosím pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Děkuji, usnesení bylo přijato. Prodej části pozemku parcelní číslo 1517/5 v KO Brněnské Ivanovice. Dotazy, připomínky? Pokud tomu tak není, budeme hlasovat. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Brno-Tuřany souhlasí s prodejem části pozemku parcelní číslo 1517/5 v KO Brněnské Ivanovice o výměře 17 metrů čtverečních. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod číslo 19, vlastně prodej pozemků parcelní číslo 969/6 a další v KO Brněnské Ivanovice. Otevírám rozpravu. Máte tam doplněnou mapku na stole. Pokud nejsou dotazy, připomínky, návrh usnesení zastupitelstvo městské části Brno-Tuřany nesouhlasí s prodejem části pozemku v KO Brněnské Ivanovice a souhlasí s prodejem pozemku parcelní číslo 969/6 a 969/7 v KO Brněnské Ivanovice paní Zuzaně Jídnerové za podmínky nabytí vlastnictví k pozemkům parcelní číslo 968/1 a 969/3 v KO Brněnské Ivanovice. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Číslo 20. Prodej pozemku parcelní číslo 172/3 v KU Dvorská. Otevírám rozpravu, dotazy, připomínky. Není tomu tak. Hlasování. Zastupitelstvo městské části Brno-Tuřany souhlasí s prodejem pozemku parcelní číslo 172/3 v KU Dvorská. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Tak, bod číslo 21. Využití předkupního práva stavba na pozemku parcelní číslo 685 v KU Dvorská. Otevírám rozpravu, dotazy, připomínky. Pan Krátký. Tak vím, že se uvádí, že z prostředků městské části Brno-Tuřany to přejde do majetku městské části. My už jsme to tady rozebírali, ty způsoby, jak to předkupního práva využít, jsou dva. Jednak, že to předkupní právo využije přímo město Brno a napůjde to město Brno.
anebo že to předkupní právo využije městská část, i tak to nabíde město Brno, ale automaticky nám to bude svěřeno. Podle statutu. A v tuto chvíli tam probíhá co? Aby jsme si nevzali do svého vínku další danajský dar. V tuto chvíli tam probíhá to, že společnost Bonagro, která tu stavbu v současné době vlastní, tak nějakým způsobem ukončuje postupně tu činnost v tom areálu a plánuje tu převést tady tuhle budovu na společnost Comaxit, která naopak tam rozvíjí svou podnikatelskou činnost a domluvili se na prodej té stavby za tu částku, která je uvedena v tom návrhu. Takže prodej městu Brnu, tudíž nám. To předkupní právo je založeno na tom, že tam je jiný vlastník stavby a jiný vlastník pozemku. Podle nového občanského zákoníku, když je tato situace, tak vzájemně vůči sobě mají předkupní právo. Takže když to vlastník stavby nabízí tu stavbu někomu jinému, tak má povinnost nabídnout tu stavbu za stejnou částku, kterou tu nabízí vlastníkovi pozemku. Tohle je základ toho předkupního práva, na základě kterého nám to nabízí. Vždycky to bude nabývat město Brno, jsou tam dvě ty cesty, buď to nabíde přímo, anebo z našich prostředků s tím, že nám to bude automaticky svěřeno v takovém případě. Pan Kirchner? Tam se chtěl zeptat, jestli, protože to je strašně podezřelý, jestli na té nemovitosti třeba neváznou nějaký další závazky vůči třetím osobám. Neváznou. Kontrolovali jsme to. Je to jenom čistě o tom, že se toho chtějí zbavit z té stavby a proto to převádí jenom za symbolickou formu. Děkuji. Další dotazy, připomínky? Tady nám to spojí. Když to teda přijde, jakoby, že to nám to bude svěřeno, když to se tam někdo podívat, v jakém stavu ta stavba je. A já vím, že to je prasečák, že jo, ale tak vím, jak vypadají tady stavby v agru, které jsou v úvozovkách na sbor, tak aby jsme si opravdu, byť ten Comaxit, asi je teda předpoklad, že Comaxit, že městská část to následně asi pronajme Comaxitu, nebo tak asi chápu myšlenkové pochody, které by asi byly, ale aby to neskýtalo další investice vyšší, než případně z toho pronájmu do té stavby, tak aby tam mohli fungovat, aby do toho neteklo. Já jsem se tam byl dívat, aspoň teda z vnější strany, tak ta střecha vypadala opravdu jako spraveně. Jo. Je pravdou to, že asi než se to definitivně koupí, tak minimálně prohlídka toho objektu proběhne samozřejmě, ale tady jde o to vlastně o to využití předkupního práva, že no, těžko můžeme se tam jako vloupat dneska do toho pozemku, takže aspoň minimálně zvenku jsem si to spoza plotu nafotil, ono by vypadá dobře, dá se to využít třeba část pro potřeby nějakého skladování pro městskou část a zbytek teda jako na pronájem, nebo teda radši na celý pronájem, ale já se považuji za nutně říct, že kdyby nám potom, aby nám někdo neotlokl o hlavu, že jsme špatně jednali, zacházeli vlastně s majetkem, že jsme za korunu nechtěli koupit nemovitost, která má hodnotu třeba, řeknu příklad, 2-3 miliony. Podle mě tak zvenku, když jsem dělal zemědělský stavby, spíš to byl možná dřív nějaký kravěn, nějaká taková 96, jestli tam byly teď prasata nebo něco takového, tak to nevím. Jo. No dobře, jestli ten stav je nějaký, tak jak říkám, aby jsme si nenechali svěřit danajský. Minimálně to ještě prověříme, jako sbor to nevypadalo, byly tam vyměněny okna, jo, jsou tam nový plastový okna, viděl jsem podstatně horší zemědělské nemovitosti, než je tady toto. Dobře. Děkuji. Děkuji. Pokud nejsou další dotazy, připomínky, návrh usnesení zastupitelstvo městské části Brno-Tuřany doporučuje využití předkupního práva k zemědělské stavbě bez čísla popisného situované na pozemku parcelní číslo 685 KU Dvorská za kupní cenu ve výši 1 koruna česká a využívá předkupní právo k zemědělské stavbě bez čísla popisného situované na pozemku číslo 685 KU Dvorská za kupní cenu ve výši 1 koruna česká, a to postupem dle článku 11 odstavce 2 písmeno A statutu města Brna z prostředků městské části Brno-Tuřany. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato.
Bod číslo 22, nabití pozemku parcelní číslo 1352/25 v KU Brněnské Ivanovice. Otevírám rozpravu, dotazy, připomínky. Není tomu tak. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Brno-Tuřany souhlasí s nabitím pozemku parcelní číslo 1352/25 v KU Brněnské Ivanovice do majetku statutárního města Brna. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod číslo 23, pravidla pro nájmu bytů. Otevírám rozpravu, dotazy, připomínky. Pokud tomu tak není, budeme hlasovat. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Brno-Tuřany nemá námitky k návrhu pravidel pro nájmu bytů v domech v majetku statutárního města Brna a podmínek zajišťování bytové náhrady. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod číslo 24 vlastně, změna pozemků v KU Tuřany. Tam máte opravenou na stole opravenou to návrh usnesení. Tak já pana Poláka vás poprosím jenom. Tak já to jenom řeknu nahlas, k čemu tam vlastně došlo, k opravě. My jsme to konzultovali s navrhovatelem, kterým je pan. Ta žádost byla nějakým způsobem podána, žádost o vyjádření v naším směrem byla podána trošku jinak, řekněme, takže tam ta žádost nyní, nebo to stanovisko směřuje, co se týče těch pozemků, které mají být směňovány k celému tomu pozemku, parcelní číslo 41-45, kdy teda část ideální, 1/3 vlastní, druhou část jiná fyzická osoba, proto tam došlo ke změně toho, že původně tam bylo ve vlastnictví, teďka je tam obecně ve vlastnictví fyzických osob a byl tam teda doplněn v souladu s tou žádostí ještě pozemek jeden, za který to má být směňováno. Fakticky se tam nemění nic, je to jenom upřesnění toho usnesení. Pan Krátký? Dvě věci. Začnu tak nějak od konce, nebo navážu na Hanku, která říkala, že u toho pozemku u reléového domku by chtěla nějaké upřesnění, o které části pozemku se jedná. Tak tady bych taky uvítal, protože když se řešil komfort, kde byla situace rozměřená do metru, takže se jednalo o nevýhodu pro město, tak si myslím, že ty metry tady taky tak trochu nevychází. Ale teď, když jste de facto udělali to usnesení tak, jak je, že je to ten pozemek, teda 41-45 je teda zahrnut celý teď pro směnu, nejenom ideální třetina, ale je do té směny zahrnutá i. Můžu do toho vstoupit? Ano. Já to upřesním, ta moje žádost de facto se vyvíjí nějakým způsobem, to jste občas ostatně pan Krátký děl za minulém vedení. Ta situace se vyvíjela tak, že de facto magistrát města Brna, se kterým já tu směnu samozřejmě řeší, tak nejdřív jim vadilo, že nemám skladovanou chatku, pak jim vadilo, že já chci víc metrů čtverečních a nakonec to dostalo do této fáze, kdy moje poslední žádost, která přišla na magistrát v červnu tohoto roku, tak vycházela z toho, že mě zplnomocnila k tomu, abych ji zastupoval ve směně zbývajících 2/3. Takže tím pádem ty metry čtvereční mnou nabízených a metry čtverečních, co má magistrát města Brna k dispozici, tak jsou plus minus 10 metrů čtverečních, jsou zhruba stejné. Jo. Samozřejmě zbytek už bude řešit magistrát formou dopřesnění podle geometrického plánu, tak jak je i v tom návrhu, že tam bude nějaká výseč na komunikaci a tak dále. Jo, takže to se potom dopřesní při té samotné změně. Proč je to tady až teďka v prosinci, proč to se neřešilo dřív, než v tom
spíš od června je to na magistrátu, nevím. Já jsem to zase několikrát urgoval. Sám si možná vzpomenete, že jsme to tady kdysi řešili taky společně, vaše ty starší varianty. Jo. Uvidí se, jo. Já v podstatě zamítavé stanovisko magistrátu už mám. V podstatě jenom ze slušnosti jsem to nabídl i nynější koalici na magistrátu, protože prostě jsem jejich nějaký partner koaliční, jo, a buď se k tomu postaví, nebo se k tomu nepostaví. Samozřejmě otázka, jak k tomu postaví tohleto zastupitelstvo. Jo. Já se samozřejmě budu držovat hlasování. Pan Krátký? Ne, samozřejmě, tak jak je to teďka postavený, tak to do věci vrhá trochu jiné světlo, protože už to tady bylo v roce 2014. V předmětu nebyl zahrnut pozemek ten 4133. Jednalo se tam jenom o směně 2 pozemků. Takže v tom případě pak jsem měl, kdyby tam nehrála roli ta, kdyby to zůstalo jenom na té ideální 1/3, tak jsem se chtěl zeptat, jak by se to dělilo, tak aby to vycházelo pro ten obchvat, protože kdyby to bylo podélně, tak bychom si vůbec ničemu nepomohli. Ale takhle, když je to celý, tak v pořádku. Ale opět tady při rychlém součtu 5280 metrů za 5934 není pro mě o desítkách metrů, ale obchvat chceme, tak nechť tedy. Ale aby se tak příště postupovalo i v jiných případech, kdy to opravdu bylo o desítkách metrů. Děkuji. Já to zareaguju tady skutečně, když si přišli tu žádost toho magistrátu, která je na té další stránce, tak tam si to četl, doufám, tak tam mají vidíte, že to bude samozřejmě dopřesněno. Jo? A když tam bude nějaký rozdíl, tak buď to sežere ta komunikace, anebo to prostě budu muset doplatit, anebo se to prostě nesmění. Jo? Tohle to je, myslím, městská část s tím souhlasí, s tou změnou, nebo jestli vůbec magistrát s tím dál zatěžovat nebo nemá. Jo? Takže bych asi na vysvětlenou asi tolik uvedl. Jo, a pardon, jak jsem řekl, že držím hlasování, já nebudu hlasovat vůbec. Střed zájmu. Takže pokud nejsou další dotazy, návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Brno-Tuřany doporučuje směnu pozemků parcelní číslo 4099/1, 4099/2, součástí je stavba pro rodinnou rekreaci číslo evidenční 86 a 4145 vše v KU Tuřany ve vlastnictví fyzických osob za části pozemků parcelní číslo 4133, 4134 a 4135 nacházející se v ploše SV v KU Tuřany ve vlastnictví statutárního města Brna. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Usnesení bylo přijato. Bod různé. Tak, spoustu věcí jsme probrali bodu starosta, tak jdeme na další. Paní Smutná. Já jsem chtěla, už tady padla zmínka o tom kruhovém objezdu, tady nám Kaška Říková změnila nějaké projekty studentské, vím o projektech, které už jsou na stole tady na úřadě. Já mám takový jenom nápad, nevím, jestli vůbec by to bylo možné to třeba řešit, ale myslím si, že by to byla jedna z takových těch levnějších nebo úspornějších variant. Že by tam byl kruhový objezd jenom namalovaný třeba, anebo nějaký jakoby mobilní, protože takové kruhové objezdy existují. Dnes jsem se zrovna vzpomněla takový kruháč, ale v rámci jako rovné plochy je třeba na křižovatce Václavská Libešova, jestli víte, projíždíte tam na Křídlovickou, tak tam jsou takové plastové jakoby cihličky a vymezovače. Jestli by třeba jsme nemohli i touto cestou zkusit. A vlastně ten kruhový objezd nemusí mít tvar kruhu. Tam může být puntík, tam může být oválek, tam může být jenom strom, tam může být cokoliv, on nemusí mít tvar kruhu. Tam by stačilo to třeba jenom nějak domalovat nebo vymezit. No, jsou tam poměrně ostrý rohy toho trojúhelníku, takže tam jakoby vytočit kamion, aniž by došlo k nějakým stavebním úpravám,
Vím, že se tam občas jakoby točí, ale je to teda natěsno. Nicméně ty jednání ještě budou teda vlastně na kraji probíhat nějakým způsobem dál. Bude tím, že to je krajská silnice. Paní Kašpaříková? Já bych tomu chtěla jenom technickou, že všichni si tak jako domnívají, že kruháč má být jako, že se má jezdit kolem svatých, ale to je jako chiméra. Ten kruháč má být pod těma svatýma, oni se tam vlastně jako vlezou ten kruhový objezd, ale jinak jako pokud policie tam nedovolí ani zrcadlo, tam nedovolí prostě tady ty. Ale my tady máme studii, kde je ten kruháč pod svatýma a tam bylo nedoporučující stanovisko, pokud se nepletí. Tam se kamion Poloměr, tam byl 20 metrů, což kamionům nevyhovuje. Ale ty nové varianty, co jsou tady na stole, samozřejmě nějakým způsobem ukrajují z toho trojuhelníku 3 svatých a ten kruháč tam posují. Říkám, ale tohle je jakoby v tuhle chvíli asi předčasný, ty jednání budou pokračovat dál nějakým způsobem na tom kraji. Pan Hrašta? Já jenom se zeptám, že to jsou všechno malutky, malůvek už tady ohledně té křižovatky je opravdu hodně. Já se zeptám jenom na tu banální věc, jestli se nepodařilo posunout věci instalace zrcadla. Ne. Nechci o tom nehodit dál. Protože pan starosta byl v těch lázních, takže já jsem tam byl, tuto otázku jsem policii znovu nadnesl, znovu to bylo se zamítaným stanoviskem. Jo, takže nicméně budeme tlačit dál samozřejmě na nějaké to řešení. Je to dlouhodobě neudržitelný stav. Rozhodně to nevzdáváme tím, že by nám někdo nesouhlasil. Tak, další dotazy v bodě různé návrhy, připomínky, paní Smutná. Já ještě k té dopravě maličko, nevím, jestli už to náhodou neprobíhalo třeba na dopravní komisi dříve, ale na konci, respektive na začátku ulice Měšťanská, na výjezdu Měšťanská-Tuřanská je konec zóny 30. Začátek je vlastně při vjezdu na Malínskou, ale od Ekodvora není ten začátek, ta značka tam prostě chybí. Není tam. Jestli by se nedalo apelovat, aby se tam ta značka umístila. Další věci teda nevím přesně, myslím, že to je pořád účelovka. My jsme to řešili, že tam bude potřeba označit přednosti v jízdě. My jsme se o tom s paní Galovou bavili, že spousta lidí neví, a nedivím se, nemůže vědět, že se jedná o vlastně jakoby o polní cestu a měli by... Ano, těch označení, těch účelovek chybí mnohem víc. Vlastně, když se jde na Dvorska, tak ty označení tam nikde nejsou, ty červené sloupky, které by tam měly být při výjezdu z účelovek. Není nikde, takže já jako nadvorská správně bych vlastně mohla nebo měla dávat přednost těm výjíždějícím z Polňačky, protože to není označeno jako účelovka. Tam by měl být červený sloupek. A ten tam nikde není na těch účelovkách. Ani na jednom. Nicméně ty účelovky teď spadají pod nás, takže tyhle věci se budeme muset pořešit v rámci teda příštího roku nějakým způsobem. Samozřejmě budeme řešit i Šipkovou, kde si lidi zkracují cestu z Chrlic a lítají tam poměrně rychle po té asfaltce, takže tady těch řešení je víc. Máme na to větší příděl peněz na příští rok, takže si myslím, že to je možné. Pan Krátký? To je jako označení těm účelovkám, to asi městská část nebude řešit, protože to podle normy neosadíte do svýho, že jo? Takže to bude muset řešit správce komunikace. Pokud něco takového bude ochotná udělat. Protože má být 60 cm od rany komunikace a to budou pozemky susky, všechno, takže to bude muset řešit ona. Jestli můžu já, tak k tomuto, dneska zrovna jsme byli na jednání ohledně těch Dvorsk, tak aspoň teda ve Dvorskách je to tak, že jenom opravdu těleso komunikace patří susce a zbytek jsou pozemky, včetně příkopy jsou pozemky města. Takže v tom případě by to bylo možná řešitelné. Ale to asi bude situace od situace. Další dotazy, připomínky, návrhy? Paní Kašpaříková? Tak já bych těm všem chtěla popřát hezké svátky. Děkujeme. Takže v tom případě končím bod různé, jsme v závěru. Já děkuji všem za dnešní účast a taktéž bych vám chtěl popřát pěkné prožití vánočních svátků a hodně zdraví a úspěchu. Opálky vypadají tučně.
nastávajícím novém roce.